Strana 47, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Pěkně dlouhé příklady a ještě tady dokonce se závorkami. No, nevadí, mi to zvládneme. Tady vidím násobení a sčítání, takže násobení má přednost. A všechna tři násobení mají přednost. Takže nejdřív 5 x 5, 25, dvě nuly k tomu 2500. Plus Další násobení 5x5, 25, 0, k tomu 250. Plus 25. Tak, a teďka to dá dohromady, ale to zvládnu z paměti. 2500 plus 200, 2700, 2750. 2750, stovky žádný, takže 2775, 2775. Tak, tenhle ten příklad je obdobný, ten mám za chvíli nechám na vypočítání, ale tohleto, tohle dáme spolu, protože tady máme násobení, ale ještě tady je závorka a tu musíme počítat dřív, takže tady si to násobení můžu vypočítat. 7x8, 56 a dvě nuly k tomu, ale pozor za tím mínusem, je 100x závorka a tu musím počítat na víckrát, protože je vevnitř násobení a odčítání, takže násobení má přednost 50 minus násobení 5x5, 25. Tak tady je závorka teda 25, výsledek. Takže to je 5600 minus 100 krát 25, to je jo, 25 s dvěma nulama, 2500. No, já to tam nějak vtěsnám. Takže 5000 minus 2000, 3600 minus 500, 100, takže 3100 je výsledek tohoto příkladu, ale pěkně náročného. Tak, vemte si tušku a zkuste to. Tak poctivě, poctivě jste počítali a no, uvidíme. Tak zkontrolujeme. Jo, to máme dobře a jak se došlo k těmhle výsledkům. Takže 6x7, 42 a 2 nuly, 2 nuly k tomu. Plus to samé, to samé, akorát bez nul a výsledek 4662. To jste zvládli, že jo? No a tady. Tady 8300 a teďka, jak se došlo k těm 7000. Takže tady muselo být nejdříve násobení 9x872 a 0 k tomu, jenže to je minus 20, takže v té závorce bylo čistých 700. No a 10x700, to je jednoukrát, 7 je 7 a 3 nuly, no a potom už je to jednoduché, 8300 minus 7300. Jo? Máte? Bezvadný. Tak jestli už jste zvládli tohleto, hlavně tenhle ten příklad, tak už jste opravdu dobří.